Zlínští sledžhokejisté nadělovali. Hosté z Vídně i Českých Budějovic se domů vraceli s 8-gólovým přídělem. Obhájci mistrovského titulu sledžhokejisté ze Zlína zažívají úspěšný vstup do nové sezóny. V 6 odehraných utkáních klopítli zatím pouze jednou v Karlových Varech. Ostatní soupeře porazili rozdílem třídy a s výpraskem z Baťova města odjela i Vídeň a taky České Budějovice. Prosazují se nejenom v lize. Hned 5 zlínských hráčů obléká současně dres reprezentační. Za národní tým čerstvě nastupuje například staroměstský rodák Kamil Schneider. Na vozíku je už 13 let. V reprezentaci jsem jako nováček, mám odehrané teď 2 zápasy, takže se tam zžívám s klukama a tak dále a sbírám zkušenosti. V sobotu Zlín se Schneiderem v sestavě hostil vídeňské Bálečníky. Rakouský nováček soutěže přijel v roli outsidera a průběh utkání tomu odpovídal. Devastaci soupeře Zlín rozložil rovnoměrně. V polovině první třetiny odskočil 2 slepenými góly. Ve druhé třetině přidal další 3 a stejný počet branek nastřílel taky v závěrečné periodě. V ní se svižnou kombinací prosadil i Schneider. Tak samozřejmě pocity jsou to úplně super, když v prvním zápase se podaří střelit branka, ale důležité bylo to, že se vyhrálo. Sledžhokejisté Zlína nezaváhali ani v nedělním utkání s Českými Budějovicemi. Po první třetině sice do kabin odcházeli za nepříznivého stavu 0-1. Víc gólů ale domácí brankář nepustil. Jeho spoluhráči v poli se naopak prosadili 8krát. Zlín se díky 2 výhrám posunul do čela české sledžhokejové ligy. Formu sledžhokejistů by jako sůl potřeboval i A tým PSG Zlín. V tomto týdnu Ševce čekají hned 3 utkání. V pátek doma přivítají Hradec Králové a TVS bude u toho. Naschledanou.